Takže čau lidi, já si tam u nového videa a dneska tady máme sobotní čelovku, kterou nahrávám asi už na podruhý. Ne, asi ale určitě nahrávám ji na podruhý, protože v půlce videa jsem zjistil, no v půlce videa, video bylo nahraný, ale potom jsem zjistil, že v půlce nešlo vidět nic, nešlo vidět hra. Bohužel. A když tady se video bude takový nejspíš kratší, doufám, dáme se tak jenom dva rany, možná tři, ale dneska tady máme video ze Subway Surfers. Ano, určitě ji všichni znáte, jestli tu hru, nebo aspoň polovina z vás ví, co to je za hru, nebo většina z vás, ale řekl jsem si, že jelikož tady ta hra vyšla už v roce 2012, což je sakra dlouho, tak jsem si řekl, že ji dám do sobotní čelovky, protože to je dlouho, co ta hra vešla, je docela stará. Je to dokonce strašně GTA 5, což je bizár, že vůbec natáčím se strašně GTA 5, kromě samotného San Andreasho, logicky. Takže dáme tohle, já jsem tady tu hru na tomhle hrál, na kompu, což logicky, protože jsem natáčel tady to. Takže, celá obrazovka, kouknu se do tady z těch. No, nejdřív si tohle rewardy, protože. Ale v téhle hře jde o to, že skáčete, děláte kotouly a zdráte před fízlem takovým jedním. Před jakýmsi fízlem, který jde po vás. Tak se jenom kouknu rewardy a hrát, to už tak. Takže. Může jako níž třeba, nebo tak. A to se ty revardy se kletnu až potom někde třeba. Tady jsou ještě když tak tady ty hoverboardy. Tady jsou charaktery různý. Vlastně je můj nejoblíbenější tady ten Flame Outfit Ninja. Ale tady jako prvního tady máme Jakea. Takže dáme start, nebo počkat, no tady něco v shopu. Já nevím, tady něco v shopu. Tady už mám nějaký prachy vydělaný, protože jsem to už hrál. Logicky, takže jsem si něco málo vydělal. Tady máme Top Runners. Chci se dostat, takhle byl jsem 11. chtěl jsem se dostat v tom filmu, v tom videu jsem se chtěl dostat do top 5. Ale já bych dělal, že se chci dostat minimálně do top 7 nebo do top 6, jo, takže teď jdeme. Yeah, I know. I'm gonna keep it to the end of the book.
třeba i někdy. Extra movie.